Hrad Branč, ten se nachází ve Slovenské republice. Je to zřícenina rozsáhlého hradu na vulkanickém kopci nedaleko Senice. Jedná se o jeden z nejstarších slovenských hradů, který vznikl na místě pravěkého sídliště a později také slovanského hradiště. V dějinách se hrad připomíná poprvé v roce 1113, ale bývá připisován také uherskému králi Štefanovi už v roce 1000. Připomínán je za krále Bély III. Poté hrad vlastnil i Přemysl Otakar II. A Jan Lucemburský. Hradu se zmocnili i husiti při svém vstupu na Slovensko. Ještě vzpomeneme Matouše Čáka a Mikuláše Pongráca. Ještě v 16. století byl před Turky opevněn Niáriovci, ale potom ztratil svůj vojenský význam a byl opuštěn. Z hradu se dochovala téměř celá obvodová hradba z velké většiny až do původní výšky. Ve vysuté špici se dochoval zřejmě pozůstatek kaplové věže. Po celou cestu z hradeb vystupují flankovací věže. Z hradního jádra se dochovala soustava hradních paláců, klenuté místnosti a torzo donžonové věže. Hrad je pěkně konzervován a v současné době, na rozdíl od období zhruba před 20 lety, je hrad již zpřístupněn pro veřejnost formou vstupného, protože vlastně hodně moc se na něm pracovalo a je tedy dobré, aby hrad byl nějakým způsobem hlídán, aby nějací vandalové ho nepoškozovali. To se ostatně v současné době děje na téměř všech slovenských hradech, že jsou obnovovány, sanovány, jsou tam vykáceny náletové dřeviny a některé hrady, které byly původně volně přístupné, tak se stávají hrady přístupnými až po zaplacení vstupného.